Dědictví lásky. Začalo to letním pohledem, pak přišly polivky. Potom nečekaná setkání. A nenaplněné sny. Vydali se hledat lásku a zapomněli, že láska si je najde sama. Láska k zbláznění. Od pondělí do pátku v 19.30 na Zone Romantice. Dva slavní herci. Juan Carlos Garcia. Udělal bych všechno pro to, abych viděl to, co se mi opravdu líbí. A Chantal Bodo. Já jsem trošku stydlivá. Setkali se v seriálu Jidášova žena. Byl to opravdu fantastický seriál. Dostala jsem možnost hrát úplně jinou postavu. To, co je pro mě nejdůležitější, je moje rodina. Nechci prodávat sny, ale realitu. Tváří v tvář, v sobotu a v neděli ve 22 hodin na Zone Romantice.